Takže čo bude dělat, asi tam další videa. Dneska máme nový video z hry Counter-Strike Global Offensive a dneska to bude tutoriál na to, jak si to jako hojenu zdarma, může to být jakýkoliv, může to být Shadow Dagger skin, může to být Talon Knife, může to být Butterfly a já to nebudu zbytečně okecávat a může být rovnou na to. Jak jsem říkal, můžete mít jakýkoliv, můžete mít ten krásný bajonet, nebo můžete mít Butterfly Knife, Karambit Knife, Talon, úplně jakýkoliv chcete. A vlastně jediné, co mu potřebujete, tak jsou tři komandy a větší Quick Crystal, což je jako strašně lehká věc. A pokud máte tady ty všechny věci, tak můžeme jít na to. Ještě bych chtěl ale teda říct, že všechny tady ty skiny jsou vanila nebo bez skinu. A pokud byste chtěli se skinem, tak se můžete být třeba na video od EX, který to dobře shrnuje, jak udělat. A už může být rovnou na to. Tak, jako první dva komandy, tady máme command switchit, bez toho neuděláte vůbec nic, bez toho nenapíšete ani hlásku, protože to nebude fungovat. A jako další komand, tady máme tenhle komand, který vám vlastně povolí, že můžete tady lidi mluvit, což vlastně normální hře klasicky nemůžete. A na další komand se přesuneme ještě jinam. Tak máme tady poslední příkaz, což je vlastně příkaz na ten samotný nůž a všechny příkazy budete mít dole v popisku videa, tak si to můžete skopírovat. Já třeba teďka použiju příkaz na Skeleton Knife, takže se to vždycky dropne pod vás, kdybyste nebyl pod Jemen, tak vyhodíte ten nůž, který máte a máte ten nůž, který jste právě chtěli. Můžete si s tím dělat, co chcete, můžete takhle potrojit kamarády, že máte nový nůž, můžete takhle vlastně natáčet videa s těma flexy, že máte nový nůž, jako jsem třeba udělal nedávném videu, že jo, nedávném. A tohle by pro to video asi bylo všechno. Já už nebudu držet jako minulém videu, kde jsem půl hodiny házel smouky do prdele. A můžete dát odběr, nemusíte dát odběr, můžete dát like, můžete dát dislike. A u dalšího videa čus.